aktuální chvíli se ve hře nachází 9 mytických předmětů a v tomhle videu můžeme používat právě jenom mytiky. Jediná 100% mytická zbraň se nachází vždycky v Rumblu, kterou vlastní boss. Asi bych si dovolil normálně na bosse používat i ostatní rarity, na hráče to používat nebudu moc, ale já se budu snažit, nebo hele, víte co, já se pokusím sehnat rukavice a joinknout někomu mytickou MK Alfu. Pokud nám to nevyjde, tak bych si asi dovolil eliminovat prostě ty NPCčka i s ostatníma zbraněma, protože další mytiky budu chtít určitě vyzkoušet od bossů, který hlídají trezory. Většinou Havok AR-ko ignoruju, ale v dnešním videjku ho chci vyzkoušet a hrát s ním. Schválně mi napište, jestli ho někdo z vás hraje a bere ho místo jakýkoliv jiný zbraně. Já většinou tohle AR-ko ignoruju a radši si vezmu Levise, i když je asi podle mě lepší na dálku Havok AR-ko, si myslím, že Levis jako není úplně top. Okej, hele, vůbec to nevypadá dobře, takže asi si dovolím eliminovat bossa. Tak super, vezmem tohle, au. Vidí mě? On mě nevidí. Já mu utek. Yes. Dobrý. Tak to je snad poprvé, co jsem využil takhle mytický rukavice. Kámo, tady je někdo na rukavici. On byl celou dobu nahoře, protože... Ne, on mi ho někdo vyžral. A to byla šota z brokovnice, ne? Já z nich potřebuji materiál. Nice, ona měla i cyberkanon od Optimuse. O, tady další má cyberkanon, slyším, tamhle už. Hele, a spavili se bossové, pro který určitě chci zajít, ale tamhle ten frajer měl i mytickou... Kámo, to je strašně lehký dodžnout. Týpek mi utek i bez rukavic. Tady to nejde zničit, ne? Dobrý, nejde to zničit. Je trošku škoda, že nám odstranili tu Futurama spolupráci, protože kdyby tady pořád byla, tak bych mohl každou hru lendit na Bendra a kupovat si od něj Rayganu. Bohužel teď žádná mytika kupovat nejde. Nice, a tamhle byli dva hráči, oni se fightili teď. Nice. Sice mi vyžral jeden kill, ale to nevadí vůbec. Víte co? Mě strašně zajímá, co když pošlu do trezoru tu fialovou kouli, protože ona jde vždycky dopředu a strašně mě zajímá, jestli půjde jako kolem dokola, že by ho tam na 100% ta koule hitla. Ta lama dělá tak strašidelný zvuky. Víte, hustý, že ona vyhodí něco a má to tu auru kolem sebe. Vidíte? To je cool. Mě by zajímalo, jak by vypadalo, kdyby byla agresivní. Ona zní strašně... To si děláš srandu. Oh my god, to bude těžký. Jo, mimochodem, pokud o tom nevíte, tak v úterním updateu nám nerfli mamut pistolku. Já jsem to nikdy nenašel, ale na větší vzdálenost už nedává takovej damage. Už nemůžete dávat třeba za 190, ale dáte za 125, něco takovýho. To je celkem zajímavá informace, kterou jste možná nemuseli vůbec postřehnout, protože já sám jsem ji u žádných líkrů neviděl. Zjistil jsem to sám, že OK, tady jsem měl dát za 190. Za mých 190, však to znáte. GG. A jako nejhorší to taky není. Kolik dává damage? 26? To 32? Já nevím, no, jako nevím. Flapjackem bych ho asi eliminoval rychlejš. To je bomba do zero buildu, no. Zničíte každý křivíčko na jeden hit. Tohle je super v zero buildech, i když máte shockwavy a soaring sprinting. Tady to kombo v podstatě se dělá s explozivní westernovkou, ale když zrovna nemáte westernovku, tak to můžete nahradit tímhle. Ostrov, ten chceme.
Kámo, ne! Ta moja. Easy. V Zero Buildech to je hodně nice. Au, proč ješ jenom po mně? Chudák, ona dostávala hřebíky od dvou hráčů. To je hrozný zvuk. A někdo ji vyplašil. Támhle. Úrník. Víte co? Musím. Oh, nesklamalo. NPCčka, ne! Dobrý. Víte, co mě zajímá? Doufám, že oheň nespálí křoví. Kůrňa! Je spleše, pojď! No, ale vlastně tu jsem se nepomohl. Kámo, ne! Teď mě to AR-ko hezky podrželo. Nice! Mytická pistolka. On mě viděl, co? Jo. Hej, co tady dělá tolik Spider-Manů? Kamo, ty krásu, ten měl být už tak třikrát eliminovaný. Kolik jsem dal damage, to mě zajímá. 2000 damage, jenom do 4 hráčů. Tady chill. O, tady je týpek. Au. Hej, v klidu holka, děkuju, že jsi mě upozornila tady na ten pet. Oh no. Hele, schválně, jestli si mě všimne na té minimapě. Všimne. Hele. Aha, no, ona má taky shockwavy. Ona možná chtěla dělat to, co já, ale nevyšlo jí to. Ty kráso, tak ten musí být smutnej. Hej, oni jsou úplně tady hantři, pane bože. No, na mě teď vidí celá mapa kvůli tomu klíči nahoře vpravo. Tamhle máme mytiky další, ale já to asi zahraju takhle na jistotu. Ten Havok mi celkem jako vyhovuje. Možná by mohl mít trošku větší zásobník. Těch 39 nábojů dřív bylo super, když jste si vzali ten vylepšující augment na ARK, ale je decent. Je hratelný. Ty kráso, ta zóna. Dobrý. Ta zóna je ve vodě! Oh no, oh no. Dobrý. Dobrý. Máme to pod kontrolou. Oh, on měl mytickou MK Alfu, ale necháme ji tady, protože dneska chci hlavně převážně testovat víc Havok AR-ko. Chci mu prostě přijít na chuť, ale asi MK Alfa je prostě lepší. Oh, pojď. Ona je ve vodě, kámo. Ona to už oplou... To je blázínek. Tak to je naše. Ona to plave, ne? Ne. Jak rotatit? My musíme pednout a musíme tamhle na ten kousek té pevniny. Hele, jedna ve jedna. On musí jít. Kde je? Neříkej mi, že už je na té pevnině tam někde. Na loď půjdem. Tamhle. Nice, no, to vyšlo mně. No tak to mi je líto. Tak to konečná. To nemá šanci přerotejtit. Přesně na tady tu vzdálenost to potřebuji otestovat, to AR-ko. Jako, já nevím, no, ten Bloom by mohl být menší. Ten Bloom je strašně velký. Mně přijde, že s tím Levisem mytickým střílím na dálku stejně. Oh my god. No nic, přátelé, tohle byla Only Mythic Challenge. Doufám, že se vám líbila, budu moc rád, když dáte like, případně odběr se zvonečkem a jak jistě víte, pokud chcete podpořit můj pravidelnou tvorbu na YouTube, tak si hoďte kód Alkan podtržítko do item shopu před každým nákupem a nebo můžete kliknout na alkan.shop, kde najdete můj stylový limitovaný merch. Moc krát všem děkuju za podporu a pro dnešek se s vámi loučím. Mějte se krásně a vidíme se zítra u dalšího videa. Čau.